Strana 48. Před druhým cvičením vidím další chytrý rámeček, který je o pamětném násobení. Pamětně vynásobit 680 x 7. No, jde to. Nerozkládám na desítky a jednotky, ale na stovky a desítky a postupně vynásobím druhým činitelem. 600 x 7, 6 x 7, 42, 20, k tomu 4200, tak to je rychlost. 80 x 7, 8 x 7, 56, 0, 560, dám to dohromady 4760. No ono to jde. A co je tady ještě? Desítky jednotky rozklad. Jo, tady. Druhý činitel je zakončen nulou, takže i krát 70, 4 krát 7, 28, 1, 0, druhá 0, 2800, plus 3 krát 721. 210 s 0, 2800 plus 210, 3100. Fajn, takže si to jdeme vyzkoušet do druhého cvičení. 120 x 6 rozloženo na stovky a desítky, 100 x 6 rovná se 1 x 6, 6, 2 nuly k tomu 600, plus 2 x 6, 12, 1 nula k tomu, 120, 600 plus 120 je 720. Tak, to je ukázka té části A. Tohle za chvíli nechám na vás a teď se podíváme ještě na to B. 230 x 30. Rozdělím na desítky, nebo houby desítky, na stovky a desítky. 200 x 30 plus 30 x 30 a teď násoby. 200 x 30. 2 x 3, 6 a kolik 0? 1, 2, 3, takže 6 000. A k tomu přidám 3 x 3, 9 s dvěma Výborně, 6900. 6900. Takovýhle příklad a pamětně. Zvládnete to i vy. Přerušíte si video no a vypočítáte zbytek příkladů této stránky. Tak máme, výborně, tak řešení, 720 u mě tady, 6900, takže jak to tady bylo? 300 x 30, 3 x 39, 3, 3000, 10 x 30, 3 plus dvě nuly a dohromady 9300. Tak a jak byl tady potom? 400 x 9, to je 36, dvěma nulama, 3600, 9 x 9, 81 a 0 k tomu. Mhm. A dohromady 4410. Tak, šlo to? No, ještě chvilku. Podíváme se na další. 3200 x 3. No, jo, když si to rozdělím na tisíce a stavky, že jo? Takže 3000 krát 3 plus. 200 x 3. No co jde taky pamětně vypočítat? 3 x 3 9 třeba 0,900 plus 2 x 3 6 a 2 9600. Tohle je docela náročný příklad a jde to úplně lehce z paměti. No zkuste ten zbytek. Přerušte si video a dopočítejte. Výborně. Tak ještě si zkusíme třeba tady jeden. 300 krát 30 plus 20x30 to je taky 9000 a tohle je 600 zase 9600. No podíváme se. No, je to tak. A teďka kontrolujeme další výsledky. Máte část D, 900, 4320, 8910. Jestli už tohle zvládáte, tak já si myslím, že jste na dobrém počátku opravdu zvládat pamětné násobení pomocí rozkladu.